Začíná briefing po přijetí komisařů Evropské komise pana Johannese Hahna, komisaře pro regionální politiku, a pana Andora, komisaře pro zaměstnanost, sociální věci a začlenění, předsedou vlády České republiky panem Petrem Nečasem. Pane premiére, prosím, po úvodu. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem velice rád, že jsem dnes mohl přivítat tady do vlády dva komisaře, pan Hahn a pan Andor. Měli dnes jednání nejen se mnou, ale i s některými dalšími členy české vlády. Tato jednání budou pokračovat. My jsme se zabývali několika aspekty. Samozřejmě v prvé řadě současným stavem kohezní politiky v České republice a řešení stávajících problémů, které v této oblasti Česká republika má, které řeší ve spolupráci s Evropskou komisí. Good afternoon, ladies and gentlemen. It is a great opportunity for me to welcome here at the Office of the Government the two commissioners who have met together, and we also met other members of the government. We talked about especially two aspects. First is the current situation of the cohesion policy, and the second, the solution of the problems that the Czech Republic currently encounters, problems that are solved in cooperation with the European Commission. Řešili jsme i konkrétní opatření, která přijímáme v této souvislosti, jako je například vytvoření centralizovaného auditního systému pro české operační programy, jako je vytvoření zvláštní jednotky na Ministerstvu pro místní rozvoj, která bude pomáhat řídícím orgánům jednotlivých operačních programů metodicky v aplikaci zákona o veřejných zakázkách, včetně toho, že od dubna letošního roku tady bude v platnosti rozsáhlá novela zákona o veřejných zakázkách, která zvýší transparentnost a efektivnost veřejných zakázek. We have discussed the specific measures that are or will be adopted. We talked about the centralized audit system for operational programs that will be created. We mentioned the special unit that will be set up at the level of the Ministry for Regional Development that will provide methodological guidance for management authorities dealing with operational programs, methodological guidance especially in the field of public procurement. And I have also mentioned that in April a new amendment will be adopted of the law on public procurement that will make the whole system more transparent and efficient. Současně ve spolupráci s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže bude také vytvořena zvláštní metodická jednotka, která bude pomáhat řídícím orgánům v oblasti veřejných zakázek a jejich transparentnosti při provádění evropské kohezní politiky a uplatňování evropských fondů. And at the same time, we talked about the cooperation with the Anti-Monopoly Office, where a special methodological unit will be created that will help the management authorities with public procurement contracts to make the whole system more transparent and administer properly the funds provided in the area of cohesion policy by the European Union. Současně v oblasti personálního zajištění administrace Ministerstvo pro místní rozvoj ještě v dubnu připraví zvláštní metodický pokyn, který bude tuto věc řešit pro řídící programy jednotlivých operačních programů. At the same time, as for the staff capacity, the staff administering the operational programs, the Ministry for Regional Development will prepare in April guidance for management authorities dealing with operational programs. Současně jsem také informoval pana komisaře, že v září vláda České republiky schválí i nový služební zákon, který by řešil tento problém systémově a legislativně. And I have also informed the commissioners that in September this year the government will adopt a new civil service act that will deal with the issue and will provide a more systemic and legislative solution. S panem komisařem Andorem jsme projednávali problematiku Evropského sociálního fondu, kde máme dva operační programy. Operační program lidské zdroje a zaměstnanost, který funguje velmi efektivně a pomáhá v problematice především zaměstnanosti, a pak samozřejmě problematický program vzdělání ke konkurenceschopnosti, který musíme řešit velmi intenzivně, protože tam ta míra problémů je velmi vysoká.
With Commissioner Andor, we talked about the European Social Fund, where we have two operational programs. One operational program for human resources and employment, which is functioning very well, and it provides enormous help in the area of employment in the Czech Republic. And one more problematic operational program, which is the education for competitiveness, where we have to devote our attention and deal with the problems that were detected. V každém případě bych chtěl zdůraznit, že ve spolupráci s Evropskou komisí a Evropské komisí bych chtěl poděkovat. Velice intenzivně pracujeme na odstranění všech nedostatků, tak aby implementace všech nezbytných opatření proběhla velmi rychle. Vláda České republiky na to má velký zájem o co nejrychlejší zavedení nápravných opatření a učiní proto všechny nezbytné kroky. Mimo jiné se to stalo i předmětem vlastně pravidelného jednání vlády České republiky. At the same time, I would like to take this opportunity to thank the Commission for the cooperation we have had in this area. We are working together to eliminate all the deficiencies detected in the systems and to implement all the necessary measures as fast as possible. It is in the interest of the Czech Republic to remedy the situation and take all the corrective measures, and we're doing everything which is possible. We're taking all the steps, and we also discuss these issues at all the regular meetings of the government. Pane premiére, děkuji za vyjádření a o slovo prosím pana komisaře pro regionální politiku Johannese Hahna. Děkuji. Thank you very much, and I'll pass the floor to Commissioner Hahn. Thank you, Prime Minister. I can give back your thank, and we are very grateful for having had the opportunity of this direct exchange. Děkuji, pane premiére, rád využiju této příležitosti a také vám poděkuji a řeknu, že jsme skutečně velice rádi za to, že jsme měli tuto příležitost takto se s vámi přímo setkat. I can fully confirm what the Prime Minister has said and announced, and it's now time to have a very comprehensive approach concerning the deficiencies and shortcomings what concerns audit and control issues dealing with European funds. Potvrzuji všechno, co říká pan premiér. Myslím, že teď skutečně nastal čas, abychom se rozhodli pro ucelený přístup a snažili se tento ucelený přístup aplikovat na všechny nedostatky a závady, které byly nalezeny v systémech auditu a kontroly evropských fondů. I think you are aware about the fact that currently no bills are sent from Prague to Brussels, as we have detected some systemic shortcomings in this audit process. Samozřejmě jsme si vědomi toho úsilí, které Česká republika vyvíjí, když se snaží odstranit všechny nedostatky, které byly nalezeny v auditních a kontrolních systémech. As an immediate consequence, we have agreed on an action plan to redress this situation, because it's in everybody's interest that Czech authorities and European Commission work together to solve this matter quickly but adequately, but in particular sustainable. Jako důsledek těchto našich diskusí a těchto nalezených nedostatků vidíme akční plán, který má za cíl skutečně situaci napravit. Musím říct, že je skutečně v zájmu jak českých úřadů, tak i Evropské komise snažit se najít řešení této situace co nejrychleji. So we are fully aware about the impact of the cohesion funds to the national Czech budget. It makes a difference if the money is there or not. Jsme si plně vědomi toho dopadu, jaký evropské peníze mají na český rozpočet. Rozhodně je rozdíl, zda ty peníze tady budou nebo nebudou. And on the other hand, we are also in a year where we face very tough European-wide negotiations about the next financial period, and therefore it's extremely important to send clear signals, in particular to the net contributors, that countries like the Czech Republic can really facilitate the available amount of money in a proper way. Zároveň jsme si vědomi toho, že v letošním roce nastává období, kdy budeme vést velice tvrdé vyjednávání o dalším programovacím období, takže chceme vyslat jasný signál čistým příjemcům, jako je Česká republika, že peníze budou k dispozici, pokud budou uplatněny všechny, pokud nebude existovat systém pro jejich správné využívání. But I have to say, I'm really rather confident and trustful that we can together resolve these problems
by the end of June at last. In particular, as the Prime Minister has announced a common coordination or a common action group within the government to deal with that issue. Ale já jsem plně přesvědčen společně se svým kolegou, že Česká republika vyřeší tyto problémy do konce června, zvláště také díky tomu, jak pan premiér řekl, že bude existovat velká koordinace a bude vyvíjeno velké úsilí na vyrovnání vlády. And I can reassure you that we will together, we means the Czech government and the European Commission, my people, work together in the best cooperative spirit, following the EU rules, and but by not losing any precious time, that we will be able to tackle the problems and to solve it. Chtěl bych vás tedy ujistit, že my společně pracujeme, to znamená Česká vláda a Evropská komise, máme skutečně ducha spolupráce mezi sebou, abychom podle evropských pravidel nestráceli čas a abychom vyřešili všechny problémy. The main areas are independence of audit authorities and a clear functioning of the audit authorities and we need also a national system for the treatment of irregularities. But here we have made very concrete proposals and I'm sure we will find proper solutions. Ty hlavní oblasti problémové jsou především nezávislé auditní orgány, správně fungující auditní orgány a také řešení na národní úrovni všech nedostatků, které byly v systému nalezeny. Jsem si ale jist, že společným přístupem na tyto problémy řešení najdeme. Pane komisaři, vám děkuji za vyjádření a nyní poprosím o slovo pana komisaře pro zaměstnanost, sociální věci a začlenění László Andora. Thank you very much, and now I'll pass the floor to Commissioner for Employment, Social Affairs and Inclusion. Thank you much, ladies and gentlemen. It's been an honor to have this consultation with the Prime Minister, and this consultation also extended to the questions of the European Social Fund. Děkuji mnohokrát, dámy a pánové, bylo mi skutečně velkým potěšením, že jsem mohl takto konzultovat pana premiéra a hovořit s ním o otázkách Evropského sociálního fondu. As the Prime Minister already said, the Social Fund makes a very important contribution to the Czech society and the Czech economy. Jak už pan premiér říkal, Evropský sociální fond je významným příspěvkem pro českou společnost a českou ekonomiku. The Czech Republic is one of the best performing countries in Europe in terms of keeping the level of unemployment low and also the number of people living at risk of poverty also relatively low. Česká republika patří k těm nejvíce výkonným státům Evropské unie, co se týče úrovně nezaměstnanosti a také co se týče počtu lidí, kteří jsou nějakým způsobem ohroženi chudobou. But what I believe is that in order to maintain this good performance in terms of employment and poverty reduction and also to contribute to a competitive development of the economy in the future, there is a need for further investment in human resources. Zároveň se ale domnívám, že jestliže chceme udržet tyto dobré výkony České republiky a pokud chceme udržet nezaměstnanost a chudobu na nízkých úrovních, musíme se zaměřit na konkurenceschopnost české ekonomiky, to znamená, že budeme potřebovat další investice do lidských zdrojů. This is what we are focusing on from the side of the European Social Fund, and if we find weaknesses in the implementation, we do our utmost in order to sort out this problem as soon as possible. Tím se zabývá právě Evropský sociální fond a pokud najdeme v systému nějaká slabá místa, uděláme, co bude v našich silách, abychom tato slabá místa odstranili. Where some major weaknesses have been found is the operational program on education, where I had an opportunity about a month ago to discuss these issues with the minister in Brussels. Nedostatky byly nalezeny například v operačním programu vzdělávání. Já jsem měl příležitost asi před měsícem o tomto tématu hovořit s panem ministrem v Bruselu. Since then, progress has been made. There are some good ideas and some good developments, but we are a little bit far from the end of this exercise. Od té doby došlo k pokroku,
postupu byly nadneseny zajímavé myšlenky, došlo k dobrému vývoji, ale zatím tento proces ještě zdaleka není ukončen. There is a need for a further effort from our side, but definitely from the side of the government, the relevant government offices, and we discussed again today with the minister before I came here that this will be very much in the focus of our joint efforts in the coming period. Samozřejmě, že úsilí ještě musíme učinit my na naší straně, úsilí musí ještě učinit také nejrůznější české odpovědné úřady a o tom všem jsme hovořili s panem ministrem, předtím, než jsem přišel sem na úřad vlády a rozhodně vás chci ujistit, že toto bude jedno z našich velkých témat, kterým se budeme společně zabývat. Of course, in our focus is the intention to avoid losses, but I believe it should be possible, and if there is a need to rethink or perhaps reallocate funds, there should be a shared understanding that if there is one way, we should continue to support human resource development, education, training, lifelong learning, investment in the skills of the workforce in the Czech Republic. Samozřejmě, že se budeme ze všech sil snažit vyhnout se extrémním řešením. Pokud bude potřeba, budeme schopni realokovat zdroje do jiných oblastí, ale vždycky se budeme snažit najít způsob, jak investovat do dalšího rozvoje lidských zdrojů v České republice, vzdělávání, celoživotního vzdělávání a dalšího rozvoje dovedností pracovní síly. Vám, pane komisaři, děkujeme za slovo. Thank you very much, Commissioner, for your speech. Dámy a pánové, vzhledem k časové tísni dnešní briefinky u konce děkujeme vám za pozornost a nashledanou. Skandál. Už jsme čekali tady na to takovou dobu.